Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 864. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Tak, nezbytný úvod je za námi. A tady míme skupinu cyklistů, rodinka. A co to pozorují? Koně, jasně, to docela chápu. Ne, to není cedule, bohužel, to je jenom plechová bouda, sloužící jako autobusová zastávka. Evidentně oblíbená cyklistická oblast. A nebo oni tady projeli, auto se tam někde vydalo na nějakou odbočku a potom je dojelo, jak si prohlíželi koně. Samozřejmě, kdybych chtěl, tak si můžu prohlédnout ty cyklisty, porovnat, jestli mají třeba stejné oblečení na obou dvou místech, ale to pro nás není podstatné, tenhle ten příběh. My potřebujeme určit, kde jsme. Chocomyšl. Tak, sice to vím, ale že by mi to nějak pomohlo. Únějovice Klatovy, hele. Tak zdravím Lukáše s Májou, protože jsme na Plzeňsku. A odkaz na jejich kanál najdete v popisu videa. Taky natáčí Kde to sakra. A určitě doporučuji sledovat, protože si všímají architektury, na rozdíl ode mě teda. Klatovy 185. 185. Pokračuje? Nepokračuje. Dobře. Do Klatov 18, Lučice nebo Koloveč? Koloveč je tady, chod co myšl. A tady tudy dojedu do Únějovic, to znamená, jsem přijel od Kaniček. Jo. To dáme tady na křižovatku a budeme mít vystaráno. Tak. Je to tam? Kaničky, okres Domažlice. 32 obyvatel. Jo, tak to... Přemýšlím, jestli jsem někdy byl v menší obci a teď si říkám, jestli jsem byl někdy v obci, která by měla takhle divokou, řekněme, výškovou strukturu. Protože samozřejmě není to pro auta, no i když tady to vypadá, že nějaké auto, ale jo, projede. Tady dolů teda ne, to je jenom pro pěší, ale teda tady bych se docela bál o lak. No, každopádně, pojďme na náměstí, super, moc pěkné náměstí, krásná radnice. Zastav se, poutníče. No, rád bych se zastavil, kdybyste mi řekli, kde jste. Hodkovice nad Mohelkou. No, tak věda. Tím pádem musíme k Liberci. Já jsem kolem Hodkovic vždycky jenom projížděl tady po 35. Ale jak je vidět? Jo, tady je ta cesta, kde jsme začínali. My jsme teď na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Šup. Hodkovice nad Mohelkou, okres Liberec. Mají tam medvěda. Historické jádro města je městskou památkovou zónou. Ani mě to nepřekvapuje. Protože třeba ta radnice vypadala opravdu pěkně. Tak. Tamhle cítím civilizaci. Takže vydáme se asi tudy. Krajina lehce zvlněná, to znamená, možná by to mohla být i Vysočina. Ale jistotu nemám, no. Teď jsme se nějak otočili, myslím si, že tudy bychom mohli pokračovat. Dobrý, už máme asfalt. Jak se člověk dokáže radovat z maličkostí, že jo, když už se ta polní cesta změní ve zpevněnou. Dlouhé. Fajn. To mi moc nepomohlo, abych byl upřímný. Tak. Hele, tady dáváme přednost. Po 25 metrech. To znamená, že tohle je hlavní.
No, nebudu se hádat. Tady máme ještě hlavnější. Hele, hele, hele. Airbag. Keče. Tak to nerozluštím teda. No. Cyklostezka. Nebo cyklostezce. Ale tohle je cyklo něco. No, tak to mi nepomůže. To je daleko. No, teď víme, že jsme v dlouhém. Tak opouštíme dlouhé a míříme na nějakou zvlněnou cestu, která vede do kopce a do lesa. Jsou přesně ty dvě věci, které nerad říkám, a tady jsem je dokonce řekl společně. To znamená, že když vede cesta do kopce, je to blbý, a když vede do lesa, tak je to taky blbý. A když je to cesta, která vede do kopce do lesa, tak asi si dokážete představit, že je to hodně blbý. Tady už je lesnická technika v plné práci. A dobrý, ještě tady jezdí, jo, docela kabriolet, jo. To bych jako úplně nečekal v takovéhle oblasti. Jako sem by mi pasovala třeba, já nevím, nějaká škodovka stará nebo něco takového. No a ne takovýhle fáro. Co tady je tohle? No, dejme tomu, tohle je třeba normální. A cedule, super. Nové město na Moravě, hele! My jsme na okraji Vysočiny, ale to by mě zajímalo, jestli tam, no i když, asi to bude Vysočina. Nová ves, křídla dlouhé. Tohle si myslím, že ještě bude Vysočina. Odbočka na křídla. Račice, okres Žďár nad Sázavou, 45 obyvatel, ježiš, to je maličký. No. Tady zatím není žádná nápověď. Moment. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. Už jsem se řekl, že hlavní vede tady, ale to byla jenom... To byla jenom vedlejší, která tam byla naznačená. Že už tuhle tu budovu jsem někdy viděl. Dost velký provoz je tady. To znamená, že by to mohla být silnice druhý třídy třeba. Chrastavice. Přiznám se, že název mi nic neříká. Plzeň? Plzeň. A Lukáš s Májou už určitě něco tuší. A možná si už říkají, no jo, on je tady. A možná si dokonce říkají, on se vydal na blbou stranu. Kdyby se vydal na druhou stranu, tak tam by dojel třeba, já nevím, nějaký větší silnici. Domažlice, tak vidíte, jak jsem si nakonec vybral dobrou stranu. Jsme přijeli do Domažlic. Chrastavic, jestli se nepletu. Znamená, my jsme teď tady u hřbitova. A já budu teď tady. Jo. Chrastavice, okres Domažlice. Obcí vede silnice druhé třídy mezi Domažlicemi a Přešticemi. Tak. Poslední kolo. Jsme v průmyslovém areálu. To nerozluštím, bohužel. Tyjo, kam to auto všude zajede, to je šílený. Žalechovice nad Dřevnicí, vida. Tak, ty jsou u Zlína.
Ale teď jde jenom o to, kde konkrétně. Papírenská ulice. To už ne. Papírenská. To znamená, že my jsme možná teď tady. Je to docela odvážný, ale nedivil bych se tomu. Když dojedu sem, přijedu k železnici, přijedu. Takže je to asi jasný. Tak. Želechovice nad Dřevnicí, okres Zlín. No máme hotovo. Dvě lokality hodně blízko u sebe, zrovna v plzeňském kraji. Tak jo, já bych vám chtěl moc poděkovat za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. A jestli chcete dostávat upozornění na nová videa, nechcete, aby vám žádné uteklo, tak první krok je, že se přihlásíte k odběru. A druhý krok, abyste měli jistotu, tak zaklikněte zvoneček a pak budete dostávat upozornění. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa zase ahoj.